Takže prvním speakerem nebo speakerní, nebo jak je to správně, speakerko, já taky nevím, ale je Natálie Kocábová. Já bych tady, já jsem si něco našel, zpěvačka, scénáristka, spisovatelka. Tak já jsem si našel i ty knihy, no, které jste napsala, a já jsem, mně vlastně došlo, že je to takové, ty knihy tvoří takový tajný kód, jo, poslouchejte, slyšíš mě? Jmenuji se Veronika Peková. Tohle byl můj pokoj. Někdo je v domě. Monarcha a psi. The Dark Side of Prague. Schola alternativa. Takže opravdu, když se člověk poskládá, tak je v tom nějaký skrytý sdělení nebo není? Není. Ale myslím, to je hezky. No a ještě, co je zajímavé, že vlastně to se někde čet, tak jako jasně, dítě samiťáka, potom jako trokářů. V podstatě je to tak. Je, váš otec, hlavní jeden z hlavních, tak když ty rusáky vykopal, sametová revoluce. A potom jsem se dočet, že tam někde na těch plantážích. Čerstvě po rozvodu. Ano. Kdy, před hodinou? Ne, ještě jsem polovině toho řízení. Tak ještě jako jsme to nepřeskočili, neřekl hop. A tak jsem si řekl, že to je úplně ideální setup na fakatné. Vy jste vypnul. Takže já jsem rád, že Natálie to přijela a teďka začíná 10 minut. Já mám strašně nervy, jak jsem mohla trchat. Tak, jmenuji se Natálie Kocábová, jsem zpěvačka a spisovatelka. Jeden z mých nejvtipnějších posledních fakapů je ten poslední. Crowdfunding, jo. Tohle je moje skladatelka Michaela Poláková. Natočili jsme spolu album Ellis Island. Točit album znamená rapidně schudnout, získat nové dluhy, jíst hodně párků a čínských polívek, zrušit partnerské vztahy, udělat pár rozhovorů a slíbit si, že to další album bude konečně úspěšné a vy budete moct v klidu točit, aniž byste současně spláceli to předchozí a docházeli do dvou dalších prací. Říkali, zkus crowdfunding. Já říkám, ne, oni, neblázni, teď já každý. Já říkám, ale já ne. A oni, udělal to i Stallone. Já ne. Spike Lee, ne. Amanda Palmer, opravdu? A to nebylo trapný? A oni, Lenka Dusilová, já říkám, tak jo. Tak jsme crowdfundovali. Dlouhý schůze, diskuze, plány, strategie. Já se schovávala na záchodě, kde jedině relaxu a doufala, že se stane něco do té doby a já nebudu moc žádat lid o peníze. Že třeba nějakým způsobem získám prachy prací. Víte, hrdost je moje téma, ale zejména ten český, to je můj boj. Žádat je o peníze s celoživotní zpratkovskou platformou je něco hodně osobního pro mě. Dusilová mě ale zlomila. Má trilion andělů, respekt a navíc měla sex s kolerem, takže to vysoko hodnotím. OK, budeme crowdfundovat a to ponížení se vybiju někde jinde. Hádky o peníze, že prej 350 tisíc, že prej Mortal Kabinet vybral 400 tisíc. Já, že to se radši oběsím, navrhnu 50 tisíc. Zbytek napracuji přes časek, což se tehdy dělal a nikdo mě nezaplatil. Oni, že teda aspoň 300, já, že si dám třetí víno a neguju. Oni 100, já říkám 200. Ne, já říkám 100, oni říkají 200. Říkám, že odcházím a oni, že pod 150 mi to nezaplatí ani půlku čisté produkce desky, bez koncertů a proma. Po hodině argumentací ustupuju a s hrůzou v očích souhlasím se 150. Jdu si pro čtvrtý víno a pak někam do klubu. Nastal teror. Existuje něco jako Throwback Thursday, Flashback Friday, TGI Friday, Saturday shit a já nevím. Existuje pravidlo neděle 9. večer, dopoledne 10. že jsou lidi na kafe a Facebookujou a existuje dalších 100 000 pravidel, takzvaně přirozené kampaně na Facebooku a jiných sociálních sítích. Založ si Twitter, Instač, YouTube kanál, Google+, Tumblr, to mě nepřečtu prostě. Flickr, Vine a já si to všechno založím a popletu přístupový hesla. Tak to obnovuju přes Gmail, musím mít zas nový mail, už nevím, kdo mám. A mám pětě bordela v hlavě taky. A zase popletu hesla. Řeším už druhou sadu nepovedených mixů desky. Snažím se nezjistit, kolik lidi přispívají. Třikrát denně mi to Míša píše. Jsem se lekla, že jsem zapomněla na ten. Jo. Píše mi, jak se to pohnulo. O 100, o 200, o 500. A pak, jak se to nepohnulo. O nic, furt nic a vůbec nic.
Říkám, začínám být nervózní, než jsem normálně víc ještě, že jo. Zakážu jí, aby mi tu částku říkala, tak mi aspoň píše do chatu. No co vám mám povídat, ze 150 tisíc jsme dostali wait for it, jsem dělal wait for it, 11 556 korun. A ještě jednou, druhá fotka. To je detail. Pak jsem sprdla manažera. Jo, to jsem se tvářila takhle, druhá deska, teda fotka. Pak jsem sprdla manažera, asistenta, další fotka. A ještě mámu a tátu a tak všechny okolo. No a pak jsem byla smutná, fotka. A můj syn teda z toho taky nebyl vůbec nadšenej, fotka. Ne, to není můj syn. No, tam má vtipnou fotku. No, co si z toho beru, už nikdy nežádám po prachy. Hlavně ne, když jste kocávová. Když se totiž kocávová, tak přijde od beta. Nechtěli jste zaplatit album, OK, udělám ho ještě lepší. Tady je fotka z londýnského studia Barry & Salt, kde točí Nick Cave, Adele, YouTube, Nine Inch Nails a tak. No a my... Už jsem si chtěla zkusit. To je John Catlin a Míša Poláková, 9. měsíci a tohle je nový album Ellis Island, vychází 29. dubna. Děkuju. To byla rychlostka. No já jsem... Tak ještě jednou. Já jsem se strašně bála, že to ne, ne, to je jako výborný, zatím teda máte rekord, nikdo to tak nedal, tak to rychle. Jo. No. Jako to si zaslouží potlesk, protože... To je obdivuhodná disciplína. Takže o to víc máme teďka prostoru na dotazy. Takže můžete se hlásit. Jako alternativa je, že začnu tady zase mluvit o Twitteru, to nechcete, takže tady jsme měli dotaz. Jak jste se dostala do toho Londýna? Jak jste se dostala do toho Londýna? Já jsem s tím letěli. Ne, já chápu. My tam máme kytaristu Nika McCabe'a z Verve. K tomu jsme se taky dostali, tak ona tam žije Míša v Londýně. Takže ona tam má nějaký kontakty a nám vybouchnul mix, prostě začaly přicházet mixy, které jakoby neseděly tomu. My jsme si tady panikou, že jsme měli deadline. A Míša říká, ne, tak počkej, já teďka něco vymyslím. A říká, OK, tak najdi jako studio. A ona měla lidit, ona, to je nejlepší, ale teda odbíhám. My jsme odevzdali master a ona za 5 hodin jí praská voda. Tomu říkám profesionalita. A ještě mi píše z Londýna a říká, že jako rodí. A jestli je ten master OK, prej. To psala ze sálu, no. To je tato buchtat, jo. No, tak jsme jim zavolali, jak se to líbilo. Tohle je zrovna zvukař, to nesmím já, od Nine Inch Nails, což teda jsem jako nejvíc nadšená z toho. No, děkuju. Tak, další dotaz, tady někde jsem viděl ruce. Už ne. Já mám zjíbala. No tak. Zkusíš to někdy, tak tamhle nahoře, potom druhej a teďka byl dotaz, zkusíš to ještě někdy, dobře, potom nahoře tam. Počkej, co zkusím ještě? Crowdfunding. No v životě, nikdy. Já jsem věděla, že to bude průser a strašně mě to stresovalo, úplně nejvíc celý ty desky. Protože jsem prostě věděla, že to kocávový nedají, že jo. A ještě oni mě nutí spamovat ten Facebook úplně brutálním způsobem, že jsem to prostě psala takhle. A pak jsem psala vždycky třeba rychle na oběd, abych to jako neviděla, co se tam děje. Ne, prostě to tak funguje, prostě dělat desky a znamená být fakt chudej. Nevím, jako dusilový to vyšlo, ale to je dusilová, že jo. Já nespím s kolárem, já to nemám prostě. Já jsem taková rozverný náhodě dneska. Tak, tam nahoře dotaz. Čím jste to nakonec financovala? No sebou. Já mám hodně dluhů teď. To se nevrátí nikdy. Ono se to vrátí v podobě kontaktů. A to, že jsme točili v Londýně s takovýma lidma, je výsledek toho, že jsme se zadlužili třikrát za ty minulý desky.
Takže no, chodím do práce a pak ještě tak a další. Jo. A nemám v lednici nic třeba dneska vůbec, ale takže nemám děti, takže prostě tam mám nic. Tak. Brepy? Jo, tam jsou prý... tam zůstaly docela prostě brepy. Já si to zůstala. Až půjdete ven, tak nechte pro Natálii. Ale ještě máme prostor časově na dotazy, takže ještě tady. Kde pracuješ, je dotaz? Já pracuji jako copywriter v reklamní agentuře Publicis. Dělá reklamu. Takže to mě baví ale strašně. Mě to baví, když furt řeším tyhle ty existenciální jo, hry a desky a takhle, tak prostě jsem šťastná, když můžu psát leták po toaletní papír. Ale fakt, tak mě to fakt strašně baví, baví mě ty lidi tam, jsou vtipný. A vím, že to má někdy takový, tak já nevím, co se říká jako lidi z reklamy, jo, ale já to miluju, ten svět. Krásný. Jenom poznámka, že vlastně mi tady na Fuck Up Night nás se reklama vůbec netýká, protože nás Facebook ani Google nepustí nikam. My jak tam máme fakt, tak nám to zakážou. Takže my jsme celý, jak říkají reklamní experti, word of mouth. No ale my samozřejmě máme hodně těch přátel na Facebooku, tak to můžeme skutat. No, vy máte teď přirozený organický sítě a my zoufalci musíme vždycky jako tlačit. Ale to je jedno. Já poprosím poslední dotaz pro Natálii. Půjdeme dál. Poslední, ne? To dáte. Už se nebude opakovat, teď ta šance. Teď byly dva na jedno. A tamten? Tamten byl jaký? Proč se rozvádíš a jestli bude další deska? To možná se nějak dá spojit. Já jenom to teda glosuju, já vždycky, když dělám desku, tak se mi rozpadne partnerství. Hezký večer.